potom americká skupina The Fonda Stevens Group, která vlastní koncert zahájila. Jak se cítíte hned po koncertě na Jazz Goes to Town? Jsem velmi šťastný, protože jsem cítil, že naše hudba je velmi silná a hodně jsme cítili publikum. Reakce byla velmi pozitivní. Bylo zajímavé, že i když jsme hráli velmi jemně, v sále bylo naprosté ticho, nikdo nerušil. Výborné publikum reagovalo na každý úder, bylo opravdu velmi soustředěné. Je to dobře organizovaný festival, Martin a jeho lidé tu odvádějí velmi dobré řemeslo. Všechno bylo obdivuhodné. Bylo pro nás lehké přijít a zahrát, protože tu bylo neuvěřitelné piano. Je to nejlepší piano, na které jsem kdy hrál. Továrna na piano by mi mohla dát podporu. So if the piano company, if they wanted to make me endorsement. Okay.